Tento případ patří mezi jeden z nejkontroverznějších popisů, jaké kdy historie UFO zaznamenala. Odehrál se v roce 1955 ve státě Kentucky a očití svědci tvrdili, že neznámé bytosti napadaly jejich statek a téměř 4 hodiny drželi 12 lidí jako rukojmí. Drama doprovázela střelba a záhadné jevy v okolí statku. 21. srpna 1955 ve večerních hodinách přišlo na policejní stanici v městečku Hopkinsville 5 dospělých a 7 dětí. Členům hlídky tvrdili, že jejich farmu napadly malé kreatury z mimozemské lodi a téměř 4 hodiny útočili na dům. Nakukovali do oken, bouchali na dveře a okna a snažili se dostat dovnitř. Jejich chování bylo údajně tak nebezpečné, že muži celý čas na neznámé bytosti stříleli, k čemuž měli i důkazy. Případ Kelly Hopkinsville. Službu konající policista sepsal s přítomnými zápis, v němž uvedl, že statek napadlo 12 až 15 malých, tmavých bytostí neznámého původu se svítícíma očima. Aby nevznikla panika, do městečka Kelly, kam farma spadala, poslali několik členů policejní hlídky, 5 státních vojáků a členy vojenské policie, aby případ nejen vyšetřili, ale zajistili, kdo vlastně na rodinu farmářů útočil. Jediné důkazy, které síly zákona našly, byly rozstřílené okna a dveře. Očití svědci popsali útočníky jako malé a tmavé bytosti s velkou hlavou, obrovskýma odstávajícíma ušima a velkýma svítícíma očima. Prý byly velmi útlé, ale za to obratné a v pohybech velmi svižné. Pohybovali se skrčeně. Bytosti poprvé napadly statek ve večerních hodinách. Po 4 hodinách odolávání se vzdálili, aby se přibližně ve 3:30 vrátili zpět. Otočila jsem hlavu 3krát, protože jsem si myslela, že mi mé oči lžou, ale všude, kam jsem se otočila, byli oni. Byli všude. Lezli po střeše přes plot, plazili se jako hadi, uvedla pro zdejší místní média jedna z očitých svědkyní událostí, Glennie Langfordová. Další z očitých svědků události tvrdil, že když začal střílet, jedna z bytostí ho dokonce chytla za vlasy a chtěla ho odtáhnout pryč. Podařilo se mu však vytrhnout a schovat se v domě. Vzhled, jaký uvedl, na důvěryhodnosti případu velmi nepřidal. Vyvolal nežádoucí senzaci a městečko Kelly se stalo terčem UFO turistiky. Oficiální závěr vyšetřování případu zněl mimořádně překvapivě. Prý to byly pouze sovy, které v době útoku agresivně bránily svá hnízda s mláďaty. Skupina psychologů, která případ vyšetřovala, rodinu přirovnala k exemplárnímu případu toho, jak se může člověk nechat oklamat vlastním strachem. Na druhé straně ufologové považují případ Kelly Hopkinsville za jeden z nejlepších případů blízkých setkání 3. druhu. Ještě nikdy v historii UFO neexistovalo tak mnoho očitých svědků, pozorujících jeden úkaz, jako tehdy 21. srpna 1955. Jezero Anjikuni se nachází hluboko v regionu Kivallik, divokého kanadského teritoria Nunavut.
ležíc vedle řeky Kazan a je dokonalým místem pro lov pstruhů a štík, který je v místních vodách opravdu požehnaně. Jezero Anjikuni se rychle stalo uznávaným domovem eskimáckého kmene, který vyrostl do poměrně velké komunity. Vše se však jedné chladné listopadové noci v roce 1930 změnilo. Osudová noc. Joe Lebel byl kanadským lovcem kožešin, který byl ve svém oboru nanejvýš zkušený. Také byl velmi ostříleným dobrodruhem, kterého v divočině jen tak něco nepřekvapilo. A to zejména v oblasti Kivallik, kde strávil nesčetně mnoho času. Věděl i o tom, že Inuité si v blízkosti vybudovali svou vlastní komunitu a dokonce je již v minulosti několikrát navštívil. Během večerů, které s nimi strávil, poslouchal jejich příběhy a legendy o zlověstných lesních duších a zejména o jejich největším postrachu jménem Wendigo. Navzdory všemu byl tento eskimácký kmen velmi přátelský a vždy přivítali kolem jdoucího cestovatele s otevřenou náručí. Label měl pocit strachu a úzkosti jen zřídka kdy, avšak tato osudná noc u jezera Anjikuni byla jiná. Silný měsíc osvětloval eskimáckou osadu, ke které měl lovec namířeno. Nikde se nic nepohnulo. Jediný zvuk, který slyšel, bylo vrzání sněhu pod vlastníma nohama. Ostřílený muž, jako byl Label, hned pochopil, že něco není v pořádku a začal s vyšetřováním. Jakékoliv známky života z osady zmizely. Žádný smích, žádná vřava, žádný kouř stoupající z komínu. Label si v dálce všiml ohně a rychle k němu vykročil. Plameny však byly malé a bylo jasné, že musí hořet už velmi dlouho. Lovec si dokonce všiml, že někdo na něm začal připravovat jídlo, ale nestihl ho dokončit. Bylo úplně spálené. Label v průzkumu pokračoval, doufajíc, že narazí na někoho, kdo mu konečně vysvětlí, co se tam vlastně stalo. K tomu však nedošlo a proto začal muž prohledávat jednotlivé domy a zkoušel najít jakoukoliv stopu, která by ho přivedla k odpovědi. Jediné, co našel, byly domy plné zásob jídla, zbraní, oblečení, jako by lidé prostě zmizeli a nic si sebou nevzali. Toto vyšetřování ho dovedlo k teorii, že obyvatelé této eskimácké osady museli odejít teprve nedávno a ve velkém spěchu. Rozhodl se tedy prozkoumat okolní terén. Nenašel však žádné náznaky stop, kromě těch svých. Zkušený dobrodruh, jako je on, by si něčeho rozhodně všiml. Zjistil však něco hrozného. Všechny psy, které při vstupu do osady nikde neviděl, našel pod vrstvou sněhu, přivázané k jejich obvyklému místu a uhynulé na následky vyhladovění. Z vesnice zmizeli i pohřbení mrtví. Hroby byly vykopány, i když byla zem zmrzlá a tvrdá jako ocel. Label se po tom zjištění okamžitě vydal k nejbližší telegrafické stanici a svůj nález ohlásil jezdecké policii. Když se začalo oficiální vyšetřování, policie našla past dalšího lovce a jeho syna. Když je vyslechli, zda v blízké době neviděli něco podezřelého, řekli, že na obloze zahlédli zvláštní obrovský kulatý objekt, který se přetransformoval do tvaru náboje a letěl směrem k jezeru Anjikuni.
Unesli tedy celou osadu mimozemšťané? Nebo nastala na místě nějaká záhadná časová smyčka, která by vysvětlovala i stále hořící ohně a připravené jídlo? Jasnou odpověď se už asi nikdy nedozvíme.